dneska jsme v Londýně a jsme tady na dalších pět dní. A vzali jsme se této krásovou kamarády a to Štěpánku a Lubora. Čau. A nyní vyrážíme na hotel, je to zhruba nějakých 5 mil. Moje mapy mi ukazují 16 kilometrů, takže se pořádně projdem. Bez jedny kelímek, dvakrát klasické hrancle, cheese, hambáč. Co jedny? Co jedny? Hrancle. Dvoje. Jsi za dvoje. No, tohle všechno 976 Kč. Víš, jak jsem se ptal, máš u sebe kartu? Čau, nacházíme se ve Warner Bros. Studii, který jsou zhruba tak hodinku od Londýna. Přijeli jsme sem autobusem s Golden Tour agenturou. A právě pojďme do ateliéru, kde se natáčel Harry Potter, takže máme připravené kreditky a doufám, že tam nevyplácáme naše měsíční limity. Magické, dívej se. Normálně ojevy. Žádný magic. Tady neuvěřitelný. Úplně tady dýchá ta fakt ta magická atmosféra a je vidět, že je to fakt jako taková ta poctivá práce, kde se tolik ještě nepoužívalo nebo ne v takový míře CGI a je to vidět a normálně jsem měla až koupen na měko, protože bylo vidět, že na tím strávili fakt hodně lidí, hodně hodin. Cheers! Cheers! Jdeme zkusit butterbeer. Hele, je to něco mezi sladkým. Čemu bych to přirovnal? Vanilková zmrzlina
s nějakou sodovkou asi, ale je to dobrý. Máte v porovnání moji ruku, jo? Na konci samozřejmě nesmí chybět pořádný gift shop, kde máte kufříky, klobouky, pera, no prostě všechno, hromadu hůlek. Tady vyberete hůlku, asi můžete vybrat ze všech hůlek. No a k tomu samozřejmě stojánek. A pokud sbíráte sošky, tak tady byste se asi zbláznili. Protože máte tady sošku skoro všechno. Harry Potter byl naprosto fantastický, pokud jste fanoušci, tak rozhodně doporučujeme, zabere vám to tak 4-5 hodinek dohromady, hromada informací, nádherné kulisy, prostě luxusní. Teď jsme se ale přesunuli k Buckinghamskému paláci, míříme dále na Trafalgar Square, Oxford Street, Soho, no prostě se jdeme užít ty hlavní památky Londýna. Martina, kde jsme? V Regent's Parku. A je to jeden z největších parků tady v Londýně. A my máme hotel přímo u toho, takže takový velmi příjemný posazení i procházka, kousek přímo od hotelu. No. Žádný velký baráky a doprava a já nevím co všechno. A taky tady nemáme možnost moc utrácet peníze, takže jsem skoro žádný obchod. Každopádně dneska jdeme se jenom takhle projít po Regent's Parku a potom... Potom nasedáme na vlak a pak jedeme na videohry. Jo, pro ty z vás, kdo nevíte, tak dneska se tady v Londýně, celkově v Coopers Aréně, hraje MSI LOLku, což je vlastně Mid Season Invitation, myslím. Prostě je to takový turnaj uprostřed sezóny League of Legends, takže se tam jdeme podívat. No, v Regent's Parku to není jenom o procházkách, ale můžete tady si i na vyhrazených místech zahrát fotbal nebo baseball. Jsou tady i hřiště pro beach volejbal, takže zábava, odpočinek, ať už sami nebo s pejskama,
pro všechny. Co to? Tak šup, ochutnávej. Řekl jsi tam, co vlastně mám? Neřekl jsem vůbec nic. A mám okurku a matu. Ledový čaj. Je to překvapivě dobrý. Jsem si vzala něco, co bys chtěl asi tak jako úplně v podstatě jako nejhlubější, že to může být jako čaj. A je to fajn. Je to příjemně sladký, ne úplně moc. To je přesně to, co jsem si představoval. Ahoj. Tak já jsem si objednal mango passion fruit. Je to opravdu velmi lahodné, příjemné. Lahodné. Doporučuji, jestli budete někde v okolí, zastavte se v tomhle podniku, je to skvělé. Co máš ty, Štěpánko? Já mám vietnamský mačatý, zelený, máme gamma s dobrou barvu. Je trošku žabinec, ale dobrý. Very nice. Jenom trošičku sladký a jinak je to fakt zelený matcha čaj, což je takový nemoc složitý a to jsem chtěla, takže... A to, co dělají všude jinde, nebo jak vždycky přesperují ty vlaky. Change this vex. Máme po MSI. Jsme unavení, je nám zima, máme hlad. Jdeme najít nějaké jídlo. Byly to 3-25 minutovky, pěkná nuda. Ale koupili jsme si aspoň merch, tričko, podložku a tak. Zážitek pěknej, ale... Příště radši doma od televize. Tam je to pohodlnější. Jo, no. Ale nebudem si nic nalhávat, jo. Nejíme tady úplně skvěle. Dáváme si prostě to, na co máme chudě, to, co je zrovna po ruce. Takže jsme teďka Taco Bell. Takhle to vypadá. Marek je divo. To má nějakou kapsu. Já mám tady sklonou quesadillu. Tímto mají co? A tím mají skoro to stejné. Quesadillu. No chuť. Už je Londraj. Temže je teda pěkně špinavá, nebo vypadá tak aspoň. Big Ben a Westminsterský palác. A samozřejmě hromada turistů všude. A tak to čekáte, že? Parliament Square, kde jsou všechny tady tyhle budovy. Znám místa, které znáte určitě nejenom ze seriálu, z filmu, ale určitě z fotek. Takže všechny ty známé budovy z centra Londýna jsou tady na Parliament Square. Tato už to zažila teda. Ale říkal jsem si, když je tady tolik elektrických aut v Londýně, tak kde se nabíjí, že jsem neviděl pořádně ani velké nabíječky, jako znáte třeba od nás. Jo? Takové ty Tesla Charger a takhle prostě tady v centru Londýna nebo v tom širším centru vůbec nejsou. No a teď jsem na to přišel, koukněte. Normálně se tady nabíjejí z lampy. Jo, máte tady ceduly, máte tady co a jak. Tady je normálně cedule, že je to jenom
pro ty, co se nabíjejí, a Tesla se tady nabíjí takhle z lampy. Čeká nás předposlední den v Londýně a my jsme se rozhodli, že navštívíme některý muzea, které jsou zadarmo. Takže pro dnešní den to bude Muzeum vědy a Přírodovědecké muzeum, které jsou kousíček od sebe. A jediné, co nám vlastně stačilo, bylo přijít, naskenovat QR kódy a jsme tu. Jídlo u Leona, takovýhle dobroty. Je to nesmažený, je to dobrý. V roce 1872 54 metrů vysoká okouzlující směs mozaiky zlatého listu, mramoru a viktoriánského bombastu, což z něj dělá nejvíce zdobenou londýnskou památku. Lol, a my jsme na to narazili náhodou, ne? Ha? Samotná socha byla instalovaná až, ty vole, o 14 let později. Procházíme Hyde Parkem, což je jeden z největších parků tady v Londýně, ve kterém můžete dělat všemožné volnočasové aktivity, co vás jenom napadnou, procházky se psem, jízdy na koni, prostě cokoliv. To je strašně pěkná část Londýna. Krásně zelená, hromady lidí se tady rozprostřou, takže ve výsledku si nepřipadáte ani, jako kdybyste byli v tak obrovském a zalidněném městě, jako je Londýn. No. Co by to bylo za Británii bez tady těch malých prdělů? Tady v nějaké remasterované verzi teda samozřejmě. Jsme v Chipotle opět a znovu, jestli si pamatujete naše video z New Yorku, tak to bylo naše první jídlo. Takže jsme se vrátili, protože to dobře známe. Dali jsme si opět tady ty krásné misky. S rýží a s masem. Máme teda oba barbaková masu. Já to mám všechno. Ty tam máš všechno. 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 Rýže, hovězí maso, zeleninka, nějaký salátek, k tomu kolča a 24 liber. Čur. Jsme na Abbey Road, kde jsou asi poslední klasicky namalované přechody na cestě. A tenhle ten přechod je speciální, protože ho možná někteří z vás poznáte z alba skupiny Beatles. A takže tady je neustále permanenci a lidé se fotí tak, jako se tady teďka bude fotit tato skupinka. Samozřejmě se to neobejde bez troubení všech, kteří se tam projíždí. Máme tu poslední den a nacházíme se u londýnského Tavru. Je to pevnost, která sloužila jako pokladnice, mincovna, zbrojnice a spousty dalších věcí, které vám tady nebudu jmenovat. Ale ve finále to sloužilo taky jako místo k popravám a nebo jako věznice. A od toho vznikl název uzavří do Tavru. Poslat do Tavru. Pardon. A
That's it, no, prdele. Loď Belfast, nejtěžší lehký křižník, který se účastnil druhé světové války. Podporoval spojence při vylodění v Normandii. A dokonce zasáhl do války v Koreji. Borou Market, jeden z marketů tady v Londýně, budeme hledat nějaký parádní loď. Už teďka tady voní podnos neskutečně. Normálně ovocnej posyp. Tady se díváme na Shakespeare Glove, což je rekonstrukce divadla, pro které Shakespeare psal své hry. A hnedka za ním, tady vzadu, je most, kterým příznivci Harry Potter moc dobře znají. Jdeme teda po tomhle mostu známém z Harry Potter primárně přes Temži. A před náma je katedrála svatého Pavla. Člověk si neuvědomí, jak je to vysoká katedrála, dokud nestojí fakt jako úplně předtím. Mám tady dvoupatrový autobus a klasický londýnský taxík porovnání. Ještě pohled z druhé strany a to je jako obrovská budova. Ale vidíte Lubora. Jaký je z něho malej mravenec najednou. Londýn má taky pár výškových budov, třeba tamhle, nebo tam vedle, nebo tamhle tam. Jsme na nádraží Liverpool Street a čekáme akorát na Lubora se Štěpánkou, až vrátí z nákupu vody a pojedeme vlakem na letiště. Tady je náš vlak. Mezitím tady Marťa vybírá, co si dáme jako poslední jídlo na večeři. Nějaký fish and chips, to budou asi. Poslední jídlo tady v Británii bude asi pizza pasta, ale možná fish and chips, to uvidíme. Dali jsme si pinty pivo, nazdar všichni. Já už neču. Nazdar. Čau. Pokyn tutovka. Tak jsme si objednali pizzu, objednali jsme si jídlo a potom jsme zjistili, že nám asi bude zavírat gate brzo. Tak jsme tady běželi na úplně poslední gate, který samozřejmě byl dostupný. Tak tady máme všechny pizzu, které se tady najíme před letadlem. Dobrou chuť. Nebudu to dělat, ty vole. A to bylo tak jasný, ty vole. Tak jasný to bylo. Že tady se pak bude čekat, vole, jak kdyby ses nezeptala, vole, tak ti řeknu. Ne, to je v klidu, vole, to stoprocentně ne, nepojet letí. Jako... 30 minut prostě před tím. Ale ne, je to o náhodě. Jednou jsem skákal z nohou na dogejtu, aby neodletěl, že? Jasně, že ti Britové neřeknou. Jo, slečno, to máte ještě čas, vole, úplně v klidu, víte co, oni to tady jenom trolí, ty vole. Ako pán? Ako pán? Procházím ako pán, nestíhám nic, ty vole.
dávám jí tam špinavý pas od mouky, vole, v pohodě, vole, nestíhám prostě. Tak jsme v Brně, takže se vám líbilo. Bylo to mega dobrý. Mega dobrý, mega star. A jedeme do Ostrova. Tak. Ještě musíme muset. Konec nic moc. Ale průběh dobré. Konec byla náhodou paráda. Jo, late game slabota, ty vole. Nasraná jsem akorát. Náhodou ládování pici na gateu. Těsně před odletem. V letadle v podstatě ještě. První obolování, kdy jsem ukazoval cizí pasy, protože dotyčné neměli volné ruce. Ten poprvé, co jsem přišla, jako nečekala hodinu a půl před odletem, jakože prostě už na letiště jako tak honem, tyma, ale byla jsem jako tak honem. Ale příště zásadně objednáváme pizzu a vyrážíme na to. Jo, no. Přímo do krabice, protože možná se vysereme parfém, jdem rovnou na to, tyma, na jídlo. Na druhou stranu, všichni objednávají na hotel, objednával někdo někdy do letadla. Pizza do letadla. No nic, ale poslední, nebo poslední, aktuálně buzna mu jel přímo před nosem, takže máme zavolány Bolt a čekáme, až prostě pro nás tady přijedou. No a to bude všechno, takže zase někdy.